Dobrý den, vítám vás na webináři, který se bude týkat toho, jak překonat krizi ve vztahu. Vztahy se ze začátku vyvíjí krásně, nicméně potom po nějakém čase to začne třeba někde skřípat, přijdou mráčky. A my se vlastně dneska budeme bavit o tom, co dělat, když přijdou velký mraky. A co dělat, aby to nedopadlo tak, že ten vztah úplně zkrachuje. Takže ať už se na dnešní webinář jdete dívat proto, protože zažíváte takovou situaci, anebo se jdete podívat preventivně, protože nechcete, aby se vám kdykoliv tohle ve vztahu stalo, tak jste tady dobře. No a já jsem si na to vzal dva hosty, Verču Hrubou. Dobrý den. Verča je člověk, který má za sebou řadu konzultací na tohleto téma a jsi v tom velice úspěšná, takže jsem rád, že jsi přišla. Děkuji moc. No a mým druhým hostem je Petr Gono. Zdravím. A Peťa má za sebou taky spoustu zachráněných manželství, takže myslím si, že dneska budete v dobrých rukou. No a já si myslím, že na začátek bychom si měli dobře definovat, když se bavíme o krizi ve vztahu, tak kdy to už je krize a kdy ještě ne a kdy už je to něco jiného než krize? Jak to vlastně pomenujeme? Já si myslím, že ten začátek můžeš vidět v tom, že ten člověk už ztrácí ochotu. Že už není tak zapálený pro to, na tom vztahu pracovat a pro toho druhého něco dělat. Jakmile tohle to se zmenší, něco nám už klepe na dveře, bude to krize. Ale ještě chtěl ukázat i ten druhý rozměr, jo? Že když člověk už má milenku nebo milence, už to není krize, to už je průšvih. Takže bavíme se o té etapě mezi tím. To znamená, že už se mi tolik nechce, už se nechci tolik snažit, už nechci tolik zážitků s tím partnerem prožívat, ale ještě nejsem v tom bodě, že no, tak mám dvě milenky a asi máme krizi. To už nemáme krizi. Mm-hmm. To už máme za sebou, už jsme v jiné fázi. Už jsme tu krizi nezvládli. Přesně tak. Takže proto je to hrozně důležité vědět, co s tím má člověk dělat, protože tahle etapa je vždy před nevěrou a vždy před rozchodem. Takže když se člověk tohle naučí zvládat, tak super, může se tomu vyhnout. Dobře, děkuju. Já si myslím, že si rozšířil pohled na tu krizi tím směrem, že už se mi do něčeho nechce, nebo už se mi nechce tvořit v tom vztahu, že často, aspoň mám ten pocit, že často lidi jako krizi berou opravdu už, když je to tuhý, když prostě je problém, jo? Už když je jako vážný. Ale ty jsi to teda posunul ještě o tenhle kousek dřív vlastně. Proč to tak vidíš? No víš co, když se podíváš na to, to slovo se většinou používá ohledně financí a firmy, že to není většinou slovo, které se používá do vztahu, tak tam je to hrozně jednoduché. Když ta firma má nějakou krizi, tak stále funguje, stále může vydělávat peníze, jen to trošku skřípe. Jo, že okay, musíme vymyslet, jak teďka třeba budeme vydělávat víc na energii, aby to bylo fajn. Ale to neznamená, že nemáme zákazníky, nemáme poptávky. To, že už jsem v bankrotu, jo, že už prostě vůbec peníze nám nechodí, máme spoustu nasraných lidí kolem sebe, to není už krize, to je bankrot. Tohle dává velký smysl. No, takže to nemáme dostat do toho bankrotu jako partnerskýho, kdy prostě jsou na nás nasraný manželka, její rodina, děti, jo, že ty to všichni odnesou, že už je to v té úplně finální fázi, kdy buď je hrobový ticho a už to už znamená, že už je úplně mrtvo, anebo kdy je to obrovská jako jedna velká hádka, která střídá druhou. Čili vlastně nezvládnutá krize, to, co jsi popsal. Přesně tak. Zajímavý pohled, děkuju. Veru, jak to vidíš ty, definici krize v partnerském vztahu? Já to vidím velmi podobně jako Petr, protože sama, jakoby, když ke mně chodí lidi, tak už většinou přijdu, když už je ten fakt jako velký průšvih a všeobecně, jako my jako lidi začínáme věci řešit, až když už to fakt jako hoří a padá. Ale je to jak s barákem, prostě když už bude plně v plamenech, tak jako s vědrem už to asi úplně neuhasím. No. Takže určitě je dobrý tomu předcházet nějakým způsobem. A když už cítím, že už tam něco jako nehraje, že protože na začátku toho vztahu vždycky tam je ta chuť, ta energie, to nadšení, máme toho druhého rádi a když už tam je takový to, že máme být spolu o víkendu a už mám tu myšlenku, tyjo, radši bych šel s chlapama na fotbal nebo radši bych šla s holkama, já nevím, někam na kafe, už je tam jako něco špatně a to už je ta krize v podstatě, protože už nechci tvořit prostě ten pár, takže vidím to úplně stejně.
se blíží nějaký problém, když to nezvládne. Přesně tak. Už tam máme v první místnosti plamínek. A celkem se dá ještě jednoduše uhasit. Rozumím. Dobře, takže jsme v téhle situaci. Co by byl první krok, který byste podnikli? Neru. No, já bych se asi podívala trošku zpátky v čase a na to, když ten vztah začínal. Protože když se podíváme na to, když začínáme spolu, tak co se v podstatě děje? Ty lidi se o sebe zajímají, ty lidi chtějí vědět, co ten druhý má rád. Vymýšlí nějaký program prostě dopředu. A jo, co budeme dělat o víkendu, kam pojedeme na dovolenou, a jo, jemu má narozeniny, co já mu dám prostě k Vánocům, k narozeninám a tak dále. A vlastně, jako když to řeknu, tvoříme hodně ten vztah. Jo? Ale právě po nějakém čase už je to takový, že mám toho partnera, jo? A tohle to tam začíná trošičku mizet. A je to jeden z důvodů, proč potom třeba právě ta krize může přijít. Protože už toho partnera beru jak sourozence nebo jako spolubydlícího. Jo? Ale ne toho partnera, s kterým něco vytvářím. Takže za mě by se to mělo snažit co nejvíc vrátit zpátky na ten začátek a fakt si říct, OK, co vlastně chceme jako vytvořit a tvořit a pojďme to fakt tvořit. Říct si prostě, jaký máme společný zájmy, společné koníčky, začít chodit třeba znova na rande, začít prostě spolu třeba zažívat nějaký zážitky, jet spolu někam na dovolenou, kam oba chtějí, zajímat se o toho druhého člověka. V podstatě fakt jako tu činnost, kterou jsme odmakali na začátku toho vztahu, tak udělat znova. Jo. Protože tenkrát to fungovalo, tak proč se k tomu nevrátit? Přesně tak. A druhá věc je, že někdy ty lidi jo, o mě na začátku řekl, že má rád, já nevím, kachnou se zelím, ale každý člověk se vyvíjí. A to, že mu ta kachna se zelím chutnala jako před 5 lety, ještě neznamená, že teď je to oblíbený jídlo. Třeba přišel na něco jiného, co má rád. Přesně, třeba se stal vegetariánem, jo? Nebo jen začal sportovat a předtím třeba nesportoval. Takže tohle jsou věci, tak jak se ty lidi vyvíjí, tak ten vztah by se měl vyvíjet. Jo, takže odmakat to znova v podstatě, prostě znova to začít tvořit, to je za mě ten krok číslo 1. Mně to jako dává smysl, jo. Ale, mám tam jedno ale, co když já chci na tom znova začít makat a vlastně se nepotkávám z druhé strany s tou stejnou ochotou? Co když z druhé strany je to bržděný? Peťo. Takhle, to jsou dvě věci. Je, že se nesetkávám se stejnou ochotou a druhá věc je, že jsem v tom zastavovaný, abych to nedělal. Když jsem v tom zastavovaný, tak bych se možná prvně podíval, řekněme, že to bude tato snažší verze, bych se podíval na to, jestli to, co já dělám, je skutečně kachna anebo nějaká novinka. To znamená, jestli to, co chci dělat, jestli se to té druhé straně stále líbí. Jestli jsem ještě, pak ještě jedna varianta, proč jsem brzděný, ale to je asi na jiný webinář, to znamená, že už se nám tam objevuje asi někdo další. Jo, ale to už se podíváme na to asi někde jinde. A teď spíš bych se podíval na tu neochotu, to se víc blíží tý jako krize, když už ta druhá strana nevytváří tolik aktivity. Třeba je tam cítit lenost nějaká jako z druhé strany a podobně. Tak. Tohle, tam jde o to, že by bylo asi naivní si myslet, že ty lidi budou mít vždy stejnou motivaci ve stejný moment. Jo, vždycky je to tak, že jeden má trochu víc motivace, víc energie, víc elánu, víc zapálení. Když se na to podívám třeba po té sexuální stránce, tak to není asi tak, jako, že to na oba dva skočí v ten moment, ale jeden začne a když to dělá dobře, tak ten druhý se velmi rád přidá. A funguje to stejně i v tomto. To znamená, že jednou musí, a to je jedno, jestli je to muž nebo žena, s tím začít. Musí něco fakt jako hezkýho začít vytvářet. Fakt klidně to na rande. Ta druhá strana se potom ráda přidá. Že tudy je cesta. Musí člověk prostě začít a ne čekat, že až on nebo ona bude chtít taky, tak se teprve něco stane. Ne, to je právě cesta k tomu, jak překonat krizi, ale ne překonat tak, že ji máme vyřešenou, ale dostat se do té další fáze. A to je ještě do horšího stavu. On ještě poslouchám, tak asi jde o to, jako oprostit se od toho, že já už přece tu druhou osobu znám teda, ale vlastně opravdu se začít zajímat úplně nově. Jako kdyby jsme spolu začali teďka chodit. A pak teda to odmakat tak, jak zaznělo? Chápu to dobře? V podstatě ano. Aha. Já vím, že samozřejmě ne dělat, že neznám tu osobu, no, jasně, ale ten přístup, to je jasný. Musí se fakt, jako není jiná cesta, lidi si myslí, že existuje něco, co rozhýbu jednou a už do konce života to běží, toto, tak ten svět nefunguje. Je třeba se o to starat. No, zní to jako spousta dřiny. A mě by teď zajímalo, kam to jako povede, když tu dřinu teda neodmakám?
Když se třeba budu spolíhat na to, že ta druhá strana... Já jsem totiž slyšel od pár lidí, že já začnu, až začne ta druhá strana. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Jaký jsou tvý zkušenosti, jak to dopadá a proč? No, většinou to přejde do té druhé fáze, tak jak říkal Petr, že to už není krize, to už je začátek konce v podstatě. To už jako dávno skončilo, jenom se to ty lidi ještě neřekli v podstatě. Jo? A dělat, že nic se neděje, ne, nedopadne dobře. Určitě ne. Nemám to testovat. Ne, určitě ne, protože v podstatě to už se nějakou dobu dělo a proto je to v té fázi, kde jsme. Hmm. Takže dělat furt ty věci stejně a očekávat jiný výsledek je vrchol naivity za mě. Pokud chci jiný výsledek, tak musím změnit nějaké věci. Tomu se právě dostávám, že to je doplněk velmi důležitý bod. Proto když člověk začne makat, tak jedna věc je, že začne makat na tom vztahu. Druhá věc je správná otázka, proč jsem vůbec přestal makat. Jakože co se v mém světě změnilo, že už jako přirozeně jsem došel do té verze, přirozeně, že už nemakám. To znamená, já budu muset něco překopat ve svém životě, abych se do toho znovu nedostal. Jo, že zase to někam jako vytlačím, pakliže ale nenastane nějaká změna, víš, fakt jako si nepřeorganizuju nějak ten život, tak je otázka, jak dlouho mi to zase vydrží, než tam zase skončím. To je právě to, co lidi dělají tu chybu, že oni přirozeně cítí, že není to úplně dobrý, takže pojďme se teď hecnout. Oni se hecnou, jenže oni nezmění svůj život. Takže to kopne zpátky. Přesně tak, takže musí to jít zase znovu, no, ale toto ty lidi nevydrží dělat jako non-stop celý život, takže potom bohužel často skončí, takže OK, jdeme od sebe. Takže fakt je důležité se zamyslet v tom životě, co já potřebuji v tom životě změnit, aby jsem se už do toho v podstatě nedostal příště. Ale nebavíme se o tom, že potřebuji nový účes. Jo, o tom se nebavíme. Bavíme se fakt, že nějaký základ ve svém životě já musím poupravit. Jestli je to, já nevím, přeházet si, kdy my jsme s partnerem, já možná budu muset změnit práci, aby mě to méně stresovalo, možná by bylo dobré začít se vzdělávat. Toto je věc, kterou když tam ten člověk nemá, tak velmi často mu dochází dech a blbý je, že se potom i často setkává se situacemi, s kterými si prostě neví rady. Takže studovat. Já mám fakt se podívat na ten život, co mě v tom životě chybí nebo překáží a já to musím změnit. Protože když to nezměním, skončím tam zase znovu. A studovat co? Když se naučím španělsky, tak to mi asi nepomůže. Ano, to... No, pokud do toho budete tančit tango, tak si myslím, že možná jo. Já to by šlo. Já jsem dostal tuto otázku dávno na přednášce. Jsme se bavili o studiu. Nechci nikoho odradit od studia jiného jazyka. Má to určitý jako velký benefity, že si můžete nastudovat něco, co třeba není ve vašem jazyce, anebo jet do krajiny, kam jste chtěli jít a fakt si to tam užít, anebo mít práci, která má tu povinnost komunikovat s někým ze zahraničí. Ale já to neberu jako studium jako takový. Je to zlepšování akorát toho, že můžu mluvit ve více řečích, ale to nezmění můj stav. Studium, pak když je to studium, vede k tomu, že víc rozumím životu. A to je jedno, jestli sobě, nebo manželství, nebo čemkoliv, ale to jazykem nikdy neudělám. To znamená, že když mám průšvih v hlavě a řvu na svoji ženu, tak díky tomu, že se naučím nový jazyk, tak teď můžu řvát na jiné ženy v jiných zemích. Jo? Takže určitě člověk, ať se naučí jazyk, to není o tom, ale studium... A pak, když ten člověk fakt studuje, tak by mělo víc k tomu, že víc rozumí tomu životu. A to s tím, že se naučím nový jazyk, to tím nezískám. Rozumím. Že za mě třeba to, co vlastně dneska tady s Verčou probíráme, tak hodně z toho je z tohoto kurzu, jak zachránit manželství. Je to fantastický kurz. A je to vidět, že ten tady je svatební prsten, nebo snubní prsten, a z půlky už je takový zrezlej. Takže jak ho normálně... Jak ho udělat zase? Přesně, jak ho vytáhnout z téhle verze, to ne. A samozřejmě ten kurzík, tento je jakože rychlo verze, jak to dát zpátky na tu správnou kolej. Takže jak zachránit manželství od pana Barda. Velmi doporučuju. Takže jsem studoval asi před 9 rokama. Takže cenná informace. Dobře, děkuju. Veru. A já určitě souhlasím v tom, že je potřeba na tom pracovat a studovat a makat na tom, protože je super, že jsme se ve škole naučili číst a psát a tak dále, ale jak tam vytvořit v podstatě ten hezký vztah, to jsme se nikdy nedozvěděli.
A možná někdy to v té rodině funguje, že můžu mít nějaký vzor třeba od rodičů nebo tak, ale velmi často to spíš nefunguje. Takže ani tam jsme se to vlastně nenaučili. Jo? A teď kdykoliv chceme mít něco hezkýho, tak tomu musíme rozumět. Jinak to nedokážeme vytvořit. Takže pokud chci mít hezký vztah, musím rozumět tomu, jak ho mám vytvořit. Musím rozumět tomu partnerovi. Jo, a pokud se budu myslet, že mi stačí si přečíst, já nevím, nějaký časopis Bravo a nebo jo, nějaký chytrý rady prostě od někoho, kdo už je 4x rozvedený a nebo má 80 čárek různých žen, který mu prošlo ložnicí, to asi nebude úplně ta správná informace. Pravda je, že tyhle lidi rozdávají rady strašně rádi. Ano, přesně. Tak to mají úplně jasno. Akorát ten výsledek, který ho dosahujou, je trošku smutné. Takže za mě určitě tenhle ten kurz, já jsem ho studovala tež a je opravdu super a do dneška to používám, ty informace z toho, kdykoliv za mnou přijde, používám to ve svém vztahu. A je třeba super fakt jít za někým, kdo má ten hezký vztah. Jo? A jeho se zeptá, hele, jak to děláte, že prostě vám to takhle hezky klepe. Jo? A ne se jít ptát asi úplně někoho, kdo každý pátek, sobotu to je někde na diskotéce a tvoří něco. Přesně tak. Takže tak to. Dobře, k tomu mě napadá otázka, kdyby diváci potřebovali něco na tohle téma probrat, je možný s váma se nějak spojit? Určitě, stačí v podstatě pod ten webinář nebo no, soukromý zprávy napsat. A my jsme schopni určitě zřídit Plzeň, Prahu, to je veru. A máme fantastického kolegu i v Brně, takže tyhle ty tři města úplně bez problém. A já ještě dokonce vím, že ty děláš celodenní seminář s názvem? Seminář je to, jmenuje se Partnerský život, že fakt jako mít ten život, a ne jako trest, nebo že no tak jdu domů hold, no tak si to tam zase odbydu, abych měl klid a pak můžu žít, ne. Ale by to fakt bylo jako partnerský život. Aby to bylo vyladěný. Dobře, tak dává mi to smysl. A kladu si otázku, když teda změním ten svůj přístup nebo ty svý, to svý nastavení a tak dál, tím je to úplně vyřešený? Určitě ne. Ještě nekončíme? Číhá na mě nějaký nebezpečí nebo co? A za mě je tam důležitá jako další věc a to je to, že občas, když už se dostanem do takové té situace, když to není úplně příjemný, tak začneme dělat taky různý blbosti okolo. Jo, že když už nejsem doma spokojený, tak začínám tak po očku někde, jako jestli náhodou ta sousedka třeba není taky pěkná, jo, jestli na tom telefonu, Instagramu, ty prdele, zapky a podobně, jestli nejsou jako hezčí než ta moje doma. Takže já bych si dala pozor na to a fakt jakože s některýma věcma je nedělat. Jo? Protože to fakt vlastně jenom přispěje k tomu, že ta krize se zvětší. Takže určitě se snažit to tvořit tam, s tím partnerem, který ho mám tam doma a nesnažit se to jako nahrazovat si to v podstatě někde jinde. Stejně tak třeba někdy už, když jsme v té krizi, tak s tím naším partnerem mluvíme hůř než s naším zaměstnancem. Jo, přines, udělej, co je zás, jo. Taky úplně, když chci vytvořit znova ten vztah hezký, tak bych měl fakt jako komunikovat pěkně k tomu člověku a vytvořit to hezký, protože ta komunikace tvoří potom ten vztah. To se jako lehko řekne, jo. Ale máte nějaký tip na to, jak vlastně ustát tu chvíli, kdy teda už je to tam nabitý a je to komunikačně těžký? Dejte nám jeden tip, prostě já vím, že by se o tom dalo povídat asi dlouze, ale co byste vypíchli, schválně? Za mě se rozhodnout. Za mě se rozhodnout, protože pokud tam budu mít, jakože si říkám, jo, tak jako já bych chtěl mít ten hezký vztah, ale stojí to za prd a jdu tam do toho s tímhle, tak to nikdy nevytvořím znova hezký. Jo, ale pokud si řeknu, OK, tak dostali jsme se do této fáze, ale prostě já toho člověka miluju a já s ním chci bejt, já to chci prostě vytvořit, tak i když tam budu občas narážet ze začátku, možná tam bude ta neochota a tak ale když tam mám to rozhodnutý, tak to stejně překonám a stejně prostě na tom budu chtít pracovat.
Dává mi to smysl. A zároveň to, co jsi říkala předtím, že nebudu dělat blbosti zase, když jsem se rozhodl, tak mám větší pravděpodobnost nebo větší sílu to nedělat. Že jo? A tak. Další věc ještě, co mi s tím promiň napadla, je právě to, že třeba kolikrát mě chodí lidi s tím, že ale my na sebe nemáme čas vůbec, my si vůbec nevídáme. A já říkám, OK, máte psa? No máme. A kdo s ním chodí ven? Manželka. No a proč nechodíte spolu? Jo, že ten čas, protože mám ho třeba málo, tak ale si ho udělat fakt jako společný a hezký, ne? Že každý sedí na opačné straně gauče a koukají na seriál. Jo. To není čas strávený spolu. Takže jít se psem a popovídat si třeba. Skvělý. Peťo, tvůj tip? Beru to za strašně hezky. Já bych se možná i zrekapituloval, co já vůbec od toho vztahu chci, abych si sehnal trošku jako víc chuti to tam jako opravdu dostat. Mm-hmm. A že někdy pomůže ukázat těm lidem ten rozdíl, no? Že okay, mám to tu, ale tady bych to chtěl mít. A když to není fakt jako průšvih, stále je tam to, že já toho člověka fakt jako miluji, chci s ním být, tak toho člověka to vede k tomu, že on to začne tlačit, ten svůj momentální stav k tomu, kde by to chtěl mít. Takže trošku fakt jako je to rychlý proces, člověk se na to podívá sám a ok, jdu to zvládnout, jdu makat. Ve smyslu, když vím, co chci, tak zatím můžu jít a překonávat nějaké překážky po cestě třeba. Přesně tak. Já ještě k tomu, co říkala i Veru předtím teda, že víte, je tam ještě jedna nástraha, jo? Jak ty to odmakáš, upravíš si ten život, aby ses do toho jako zase nedostal jako úplně pryč, tak vlastně člověk se dostane do takového bodu, že už se to začíná zlepšovat. Jo? A v ten moment děláme tu chybu, že tak už tady to mám dobrý, takže ještě jdu dělat teďka tam a budu dělat tamto a jdu tam. Ne. Člověk musí tu věc fakt jako udržet opravdu jako stabilní. Jo? To znamená, že ne žádný takovýhle jako akce. OK, máme nějaký čas, který nám zafungoval. Jo? Že najednou místo 10 hodin aktivně stráveného času za týden, jsme to dali na 18 a vidím, že to funguje. Tak určitě ne, že no dobrá, tak třeba to bude fungovat i ve 14. Já vám začnu zase odřezávat tu věc. Ne. Čeká mě stejná věc znova a znova. Přesně. A je to únavný. A... Přesně tak. A ta cesta je, jak to zvládnout v jiných částech života efektivnějiš, ne v tom vztahu. Jo, takže nerozjíždět nový projekty. Jo, že teď nemyslím sousedku, nikdy určitě nebude nový projekt, ale ten život je pestrý, plný možností. Jo, takže fakt si to pohlídat, že OK, máme toto, toto nám funguje a toto si nenechám vzít. Jo, takže můžu si přidat nové věci, ale ne, že to vyměním. Jo, za to. Já jsem rád, že si tohle řekl, protože, jak říkáš, ten život se skládá z různých věcí a dovedu si představit, že ten, kdo nás teďka poslouchá, tak si říká, no jo, to zní strašně jednoduše, ale já musím tohle, musím tamto, takže skvělý, že tohle zaznělo, že vlastně, když už to teda poskládám funkčně, ten vztah, tak je potřeba ho ochránit a vyřešit to někde jinde. Stopra, ono to souvisí s tím, že aby to bylo teda jako úplně v bezpečí do budoucna, tak je třeba i s touhletou jako perspektivou na to koukat. Že vlastně z těch situací, co zberu řešíme, tak člověk tam vidí určitý jako vzorce, který tam chodí jako pravidelně. A jedna z nich je, že oni přestanou přemýšlet do budoucna ohledně toho vztahu. Že oni přestanou si na to dělat třeba čas. Jo? Že jak jedou a teď nepřemýšlí, kolik jsou v tom času, tak slíbí třeba, no, tak OK, tam budu a tam zajdu. Víš? Ale oni na to nemají vytvořený jako ten prostor. A ono se jim to tak jako vymní, aniž by to jako chtěli. Ale musíš mít to hledisko do budoucna, že ne, toto je čas pro moji ženu, tohle je čas, kdy my jedeme na dovolenou. Takže fakt si to musí... Bez smyslu nedotknutelného času. Přesně tak. Jako fakt to mít tak daný, že tam já věci dát nemůžu. Já, problém je, jak ten život někdy fakt jako jsou výzvy. Ten člověk jede, tak přestane se na tohle koukat, tak začnu zvládat to, co se děje, abych to zvládnul. A tak se postupně jako ta moje paní vytratí z toho mýho života. Mm-hmm. Ne, to se právě nesmí stát. Když se toto stane, tak zase šup a zase máme problém. Takže když už jsem to teda dal do pořádku, celý jsem to zvládnu, tak si opravdu ten bezpečný bod, jak se do toho nedostat znovu, je stále mít připravený to místo a na to být se svojí ženou. Takže jakmile toto, z toho ztratím jako pozornost, tak... Čili neměl bych to plánovat, jakože
teď zaberu, zvládnu krizi a pak se vrátím k tomu. A pak budu mi zase klid, to se odpočnu, jako teď si kouku zapadu. Nějakou dobu to vydržím a tak, to není ten smysl není to, jak bych to řekl, nevím, jak to říct jinak, odnasrat manželku. Hmm. Ten smysl je to, vytvořit něco, kde budeme šťastní. Hmm. To je úplně jiný koncept. Nejde o to, OK, chvilku to vydržím, aby tak nepěnila, byl doma klid a měl jsem teplý jídlo. No to není cíl. Hmm. Cíl je mít jako fakt hezký vztah. Jo, takže jestli ten člověk má toto přání, já se bojím, že má moc malá přání. Chtěl bych určitě od partnerského života daleko víc. Jo, a tímhle tam může skutečně dojít a mít to dlouhodobě. Dobře. Mhm. To zní jako hodně dobrý plán. Ano. Merčo, chceš tomu něco? A jedna věc, to, co jsi říkal, ty je ta věc, která se velmi často opakuje. Je to jak s ohněm, jo? Že založím prostě oheň a budu si myslet, že bude hořet týden, tak musím tam furt dávat ty dřívka, aby to pokračovalo, aby to hořelo. Takže určitě toto. A druhá věc, ale zároveň s tím spojená, že spoustu lidí, aspoň mně se to děje, tak vlastně ani nevědí, co oni chtějí. Jo, že možná fakt si jako, že to třeba nikdy neudělali ani v tom vztahu, že by si sedli a fakt si řekli, jako, co je ta moje představa, co já vlastně jako očekávám a chci od toho života, od tebe a chci mít děti, nechci mít děti, jo, chci cestovat, nechci cestovat. Protože spoustu krát ty lidi jdou do toho vztahu už s úvahou, že vlastně ani to nejde mít ten jako hezký a dokonalý vztah. Jo, že to vlastně nejde, jo, že protože, jestli jste někdy slyšeli větu, jako všichni ženský jsou stejný, všichni chlapi jsou stejný, jo, a ty se nezmíní. To, a to je všude stejný, jo, a tak. Ale o tom to vůbec není, protože když fakt existují ty páry, který to tak mají, tak musí být nějaká ta cesta, jak to udělat. A nemyslím si, že to je o tom, že jako fakt jako jsou jenom tady ty dva jediný, tady na té planetě, který k sobě jako pasují a nikdo jiný ne. Jo, takže někdy už vůbec jako si říct, co vlastně chci navzájem a mít tam tu víru, že to můžu vytvořit, protože když ji tam nebudu mít a budu tam mít prostě furt tu úvahu, že vlastně všechny vztahy, všichni se hádají a všichni jako to mají naprd a všichni řeší něco, v každém vztahu je něco, jo, tak to budu tvořit, no. No, hodně zajímavý náměty. Já teda musím říct, že mě třeba došlo, že my lidi často mnohem důsledněji plánujeme, jaký si koupíme auto. Mm-hmm. Nebo na jakou dovolenou pojedeme, než aby jsme si uvědomili, co vlastně chceme od toho vztahu. A on to pak může skončit blbě v tom, že v tom autě budeme sedět sami a na té dovolené budeme sedět taky sami. Takže já vám chci moc poděkovat za tyhle dnešní tipy a za ty uvědomění, které jste s náma sdíleli. A milí diváci, když uznáte, že to, co jste se dneska dozvěděli, by mohlo pomoct i lidem ve vašem okolí, budeme moc rádi, když tenhle webinář jim nasdílíte, protože dobrých tipů na téma partnerských vztahů není nikdy dost. No a tímto se s váma dneska rozloučíme a budeme se těšit na nějakém dalším webináři. Mějte se krásně. Hezký den, ať se vám daří. Na viděnou.